Takže ahoj. Ty mě zdravíš? Ne. Ty si neslušná. Takže, toto je video 10 faktů o nás. A začíná Nelča. První fakt. Moje oblíbená barva je modrá. A moje žlutá. Teď půjdu do 6. třídy. Já tež. No a tak jako třeba je nás tam jako asi 18. To je pravda. Potom jako chodíme rádi ven. Já tež. Potom chodíme na scout. Chodíme na scout. 5. No teď ty. Tak jo, teď dalších 5 budu začínat já. Takže, já mám domácí mazlíčky, 3 psy a 2 kočky a 1 myš. Já 1 kočku a 2 andulky. Takže, já mám oblíbený jídlo špagety. Já smažák. Já mám oblíbený pití ledový čaj. Já Kolu. Já ráda hraju počítačové hry. Já taky. A já ráda chodím do pohody. A já ráda chodím kam tak? Všude možně. Dobře, tohle bylo první video a hnedka ještě dneska natočíme. Ale to tam dáme na Facebook, na YouTube až zítra, protože budeme točit, jaký děláme nejlepší salát na světě. Tak se mějte. Ahoj. Ahoj.